myslíš ani v těch zprávách to nemám. Darby, vole. Jako Smahel, Muay Thai, Krno. Duba, Drisa! 30-letý bolec. Na svém kontě má dva zápasy, zatím dvě porážky, trénuje 3 roky. Mezi jeho zájmy patří posilovna a běh. Jeho oblíbeným zápasníkem je Vanderlei Silva. Jako Smahel, modrý roh. Ať řeknu, jaké povolání, kurva, tady do červeného rohu se postaví domácí borec, je MFS Opava, Radek Oskar Vajda! Pálová kategorie do 88 kg. Bude to opět na 3 kola po 3 minutách. To smrdí kriminálem. Modrý roh Jakub Smahel, Muay Thai Krno, červený Radek Oskar Vajda, je MFS Opava. Dej mu, pojď Oskar! Pojď Osky, dej mu, kurva! Kuba, drž se! Kuba, kurva! Výborně! Tak snad ty 2 litry zapomeň! A první kolo pokračuje. Dobře, pojď, dobrý. Hezký, pičo, body, jasné. Dobře, další. Dvě ruky na vrch. Pojď. Silu do toho. No, přihnali začátek.
řeknu pravidla ta jedna věc. Kluci, návrh, kurva. Dobrá, dobrá, dobrá. Pojď! Pojď, Oskar! Komu ty fandíš? Obou, ne? Každému chybru, vole. Kuba, mám vsazeno! Že ty jsi na vyplatní listině? Tady jsou vsazené prachy, vole. Musím držet druhé kolo. Kolo číslo 2. Dobře, dobře. Hezky, další zasahy. Pičo, noha. Dobře, dobře, dobře. Dobře, on tu přední nohu, pičo. Dobře, dobrá. Pojď, Oskar, on už nemůže. Dávej mu, dávej mu. Už nemůže, dobře. Ale tež ho, tež má nohu. Ještě jednou potlesk pro vítěze Radka Oskara.